Dobře. Jsi připravená? Jak jsem ti právě ukázal, teď se šlápni spojku. Jemně zařaď jedničku. Já vím. Dobře. Tohle se ti povedlo. Zlato, dívej se tamhle. Tamhle se dívej. Přidej trošku plynu. Ne, dej ruce na bok. Děláš to skvěle. Jedeš, vidíš? Proč to nestočíš trošku doprava? Výborně. Brzdi. Děkuji ti, tati.